Bojuj! Říká bojuju! Jdeš ho upálit, jo? Majka, my se teď jenom nasadí sluchátka a půjdeš domů, vole. Jak ten byl? Jaký klíště, ty vole. Počkej, dejte mi nějaký sníh, bo to hodíš za kalu, ty vole. Co s ním mám dělat? Asi tě má rád. Doufám, že tam budou slyšet ty zvuky. Já ho držím, hlavo!